Čau lidi, zdraví vás Potkan a vítám vás u hry, která se jmenuje Stay on the Coop. Prostě musíme vydržet na kostce, vidíte, tady pod náma se točí kostka. Teď už to nemá cenu chodit do rozehrané hry. A padají tam na ní ještě nějaký koule, takže a musíme tam prostě přežít. To bychom mohli zvládnout. Teď začne další hra, přežili jenom 4 lidi, jo. Tak jdem na to lidi. O, kde to jsme, protože to je nějaký tady skleněný. Ne, já tam chci jít dovnitř, jde tam jít? Někudy? To je nějaká prosklená kostka. Jo, by začala počkej, tady teďka se tady udělá díra. O, lidi, my jsme vevnitř. My jsme vevnitř té kostky. Tak to bychom teďka mohli vyhrát, jestli nepropadneme nějakou dírou. Musíme se tady udržet vevnitř. Jako spousta lidí tady spadlo, neběhá venku. Nebo běhá tam někdo? Ne. Většina lidí spadla tady dolů. Ne, počkej lidi, jestli je to tady buglo. Na mě spadla kostka, dobrý, už jsem vyjel. Jo, já jsem tady někde, nejsem tady někde zahrabaný. Ježíš, jak to je všechno průhledný, ty kostky, tak mě to úplně mate. Dobrý, už jenom skoro 30 sekund lidi. To bychom mohli přežít. Jo, ta teďka to na mě málo spadlo. Jau. No, a už jsem tady buglej lidi. Co teď? No, dobrý. Jo, tady by se udělala totální díra. Ne, já chci jít zpátky dovnitř. O, 7, 6, 5, 4, 3, 2... 1. Přežili jsme, nice. Jo, tady přežilo hodně lidí. Asi všichni přežili. Dobře mi. Jo, tady další mapu. Co to je nějaká poušť tady asi. Jo, tak tady už budeme muset normálně běhat. Ukažte lidi, kam se to točí. Co to tady spadlo, lidi? Normálně nějaká telka s reprákama tady spadla. Či do toho se dá vlíst? Ne, počkej, už se to... Lidi, jo! Ne. Ježišmarja, tady je most. Dohle, co teď, lidi? Musíme pod most. Na něm přežijem. Žijeme, lidi, zatím žijeme. Dohle, lidi, se otáčí blbým směrem zrovna. Jo! No tak, lidi, no tak to nevím, lidi. To nevím, lidi, jestli teďka přežijem. Ale budu se snažit. Budu se snažit přežít. Ještě zbývá 30 sekund. Ne, běž, ježišmarja, tady ty kostky ještě padej. Ne, já jsem tady zase spadl, lidi. No dobrý, šplhám. Běžím, lidi, musíme teďka přežít. Přežijeme. A budeme mít druhou výhru. Ne, nic nechci. Ne, běž. Přežili jsme. Yes. Jenom 3 jsme přežili. Jsme dobří lidi. Co to je tady tohle za mapu? To je, já si myslím, to je nějaká houba, ale to je zase normální kostka. Tohle je žebřík, jo. Okay, na jakou stranu se zastočí? Jo, do háje. Vylez, dobrý. Sem se to točí. K pomaličku půjdem. Krásně se nás teďka tady sejme nějaká koule. Doufám, že ne. Jo, to se tak točí úplně bokem. Tak. Přeskáčeme. Kolik lidí zatím dodáváme? Řekl bych, že to zatím dáváme v pohodě. Tak. Dobrý. Ještě jsem vám spadl. Jako ještě nám zbývá jako 30 sekund skoro. Doufám, že přežijeme. Jako zatím se nám daří. Jo, tak tady už to je skoro všechno rozbitý. Já už to lidi vidím, jak mě sejme nějaká koule. No, tak teďka mi málo sejmula.
Oh, no, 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 no. Ne. Ty koule tady tak všechny padají. Musíme přežít lidi. Ne, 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 ne. Dělej, šplhej, šplhej. Ne, lidi, já. Přežili jsme. Zase. Jako třetí. Jenom tři jsme přežili. Tak, asi tohle za mapu. Jo, to vypadá dobře. To vypadá dobře, to je nějaký stromy. Tři hry, tři výhry, lidi. Jsme dobří. Tak, jdem dál. Jdem dál, jdem dál. Ne, ježišmar, na mě tady spadl strom, ne lidi! Ne! Lidi mi spadli. To nevadí, lidi. Můžeme tam jít znova, ale už nebudeme napsaní v tabulce, takže... Bohužel. Tož kdyby mě nesejmula ta koule, lidi, tak furt žiju. Ne, koule, na mě vlastně spadl strom. To nevadí, lidi. No, tak teď asi se odsaď nedostanu. Pojď rychle, rychle. Oh, ne, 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 ne. Běž, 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 skáky. Ne. Tak nevadí, no, lidi. Už jsme vás mrtví. Nevadí, lidi. Nevadí. Tak lidi, doufám, že se vám teda tohle video líbilo. Pokud ano, tak dejte like a odběr. A jinak se mějte. Čus.